chtěl jsem vyzkoušet, jak na tom jsem, tak jsme se domluvili, já jsem chtěl zápas trošku dřív, abych prostě věděl, jak na tom jsem. A domluvili jsme se, že půjdu teda tady 25. na Fabrik a jsem za to moc rád. Já si nezasloužím vlastně, já jsem se vrazil do oktagonu, mohl jsem jít jako i někam jinam. Mohl jsem mít jako zápas v Liberci před vyprodanou halou v KSV. Ale prostě já jsem se chtěl vrátit do oktagonu. Já teď nejsem o to, abych si vybíral, kde chci zápasit. Já jsem teď o to viděl co nejlepší zápasy. První zápasy, co nejlepší zápasy, abych těm lidem ukázal, že za to stojím a já se nemůžu vybírat. Mě se hodně lidí ptalo i na Game Changer v oktagonu, tak já říkám, to se absolutně nezasloužím. Já jsem odešel, vrátil jsem se sem na chvostu žebříčku, já jsem se dostal tam, kam chci, tvrdou prací a zápasama, ne tím, jakým mám skóre. Jako za mě Denis je strašně nevyspytatelný, hodně nevyspytatelný, je to pro mě, není to vůbec lehký, protože samozřejmě jako já bych nebyl mnohem komplexnější, ale on v tom postoji velice dobrý a prostě, ať je to, jak je to, tak vyhrál v Brně s tím Polákem, já byl dobře vím, kolo, kde on trénoval Fankovču a ten Fred moc šikovný, já jsem to viděl, prostě dvě kola Fred, Denis přežil, jako fakt přežil a pak ho prostě porazil, což tady Denis ho porazil a tím pádem prostě tady není vůbec nějaký prostor, nějaký že by člověk řekl, no, ale to má 3-3, já mám dobře, já mám 14-3, ale to takový prostě hrváč, takže já si myslím, že to je jako jeden výborný zápas. Moje gameplány vždycky jsou do první bomby, co dostanu, takže je moc dlouho. To bude vždycky 10-15 vteřin, dostanu první úder a David váže vždycky vrou krutí a říká, to v prdeli. Protože pak najednou člověk se jako, já jsem prostě takový srdceř a to, že já, pak mi najednou nějak přepne a jedu si to svoje, ale samozřejmě pak to tělo pracuje v tom, co nejlíp umí, no. Já si musím prosadit to svoje, on si musí prosadit to svoje a tím, že je výborný postojář, já jsem komplexnější, bych řekl v tuto chvíli, to nechci říkat nějak, ale myslím si, že to dělám delší dobu, že bych chtěl být komplexnější, ale víš, jak to je, jo, prostě to takový zápas už tady bylo a tady se rozhodne až v té kleci, jo. Já trénuji děti na hokej a to je moje práce, sedím jakoby na dvou židlích, já to trénování hokeje miluju, jsem v tom, mám v tom nějaký dobrý jméno, mám hodně těch dětí, u kterých mám třeba 20 dětí, u kterých se starám, mám vlastně dva golmany, už jsme skoro podostali svou hrál, jeden golman, mám takovou reprezentaci, je to prostě strašně vás to naplňuje. A tím, že já mám tohle sto, tak mě něco mi jakoby vadí, je, že já třeba týden do zápasu už netrénuju, protože bych nenastý na ledě, fakt je tam, jako pak jsem vyschazovaný, už je zima, tak 16-17 jsem trénoval. Jsem byl nejmladší golman na Slavii, který trénoval s A-týmem, já jsem asi už ještě nebyl jim 15 a už jsem chodil s Ačkem. S chlapama tenkrát byla výuka v NHL, takže tam byl Štimpl, Palfy, což to má co uznat asi. A prostě byli tam topoví hráči u nás, to byl Jarno Špaček, co hrál na Gamu a tak. Takže když jsem tyhle ty hráče potkal ve 14 letech v Foutu Arině, když vlastně byla úplně nová, já jsem tam byl vládě rodička, mě vozal na tréninky, tak to bylo něco fantastického, mě se hrozně našláplo, všichni říkali, že NHL, NHL spolu, ale chytal jsem reprezentaci. No a jste dítě a najednou ve 14, v 17, 16 jsem se zranil a najednou mi ujel vlak a najednou se provedete do té reality, což je strašně smutný v duchy. Bylo tam těžký období, no, potom jsem skončil s hokejem, tak jsem byl hodně těžce nes, hodně upřímně a že já jsem se vrátil za rok, ale už nikdo mě nepodržel v tu chvíli a bylo to strašně pro, jste furt dítě, nebo máte furt dětský sny, který mám najednou vemu a odhodí a řeknu, ale tak prostě jako to je, takže to mě hodně zklamalo. Začal jsem se hodně rvát jako venku, začal jsem pít, docela dost jsem pil, i když jsem byl věřící. A kolem 26 jsem prostě pochopil, když jsem byl asi na nějaký hraně toho, že by mě mohli asi i zavřít, protože prostě jsem se furt jederval a dělal jsem prostě nějaký bordel. Když jsem se napil, tak jsem se jednou ráno probudil. A já jsem trénoval už, jako v tu dobu jsem trénoval v nějakých 24, jsem trénoval, dělal jsem bojový sporty hodně, ale nebyl jsem prostě sportovec úplně tak, jak bych měl být. Pak jsem se probral, vrátil jsem se, dostal jsem se k víře, k protestantismu, vlastně k adventistům, já jsem protestant. Uvědomil jsem si, že chlastat jako asi učený, to správná cesta, že jsem přestal ze dnem pít. Je to nějaký 10 let, 8, 10 let, toto. A začal jsem maximálně trénovat děti, věnovat se tím dětem, dávat jim všechno a MMA dělat naplno. No, každopádně teď v momentální situaci je, mám přítelkyni, s kterou prostě jsem nejšťastnější, že jsem bez debil. Já jsem prostě od určitého věku jsem se začal vkupat těm lidma, který za to stojí. A už nechci vůbec svou energii, protože já jsem se snažil být hodně dobrý člověk a s ním se pomáhat lidem nějakým, který jako mám v okolí, ale nejde pomáhat všem a
musíte taky filtrovat trošku komu. Jo. Jsem pro šťastný člověk. Jsem spokojený. Chtěl bych pozdravit všechny své fanoušky. Teď se představím 25.2. na turnaji Fabrik MMA v Nitre a strašně se na to těším. Teď vlastně jsem po zranění a mám strašnou chuť a strašně se těším, že doražte podpořit nás všechny a těším se.